Otázku na ženské jsme neslyšíme poprvé. To vždycky bývalo, když jsme měli celou spoustu, stovky přednášek a besed, tak vždycky se našel nějaký takový šťoura, který řekl, a jak to bylo s těma černoškama? A jak to bylo opravdu s těma černoškama? S černoškama nebylo nic, protože to bylo strašně riskantní záležitost. Nechat se někdy připíchnout oštěpem na nějakou černoškovou chýši, jenom proto, že jaksi člověk dostal určitou chuť nebo podobně, to jsme dobře věděli, že to nedopadne dobře. Někdy ani nebylo jaksi daleko k potlačení té chutě, protože jsme třeba, abych byl trošku konkrétnější, když jsme byli, dejme tomu, pod Kilimandžarem, viděli jsme tam ty kikujky nebo masajky, které měly takové obruče kolem nadloktí a tím, že to jim to nasadili jako mladým holkám, tak měli někdy tak vzduté to nadloktí, že to byla jako boule a samozřejmě se nemili. Pod tím jsem nedostal prostě ani voda, ani mýdlo, nic. Takže to už byla taková první imprese na dálku, že? Ženy se spokojují s náhrdelníky, k nímž někdy přibude medailonek a dokonce spínací špendlíky a klíčky. Poněkud nezvyklý účes, že? Ale některým ani to nestačí a tak si tělo zdobí nápadným plastickým tetováním. Bezbolestné to není, ale co žena neudělá, aby na sebe upoutala pozornost? No ale na druhé straně se nám často líbily pěkné ženské a to nemuselo být zrovna v Africe. Já si vzpomínám, když jsme chodívali po Latinské Americe, že vzpomíná se třeba na, ty o tom někdy rád mluvíš, o Kostarice. No tam byly jistě, krasavice, Kostarika byla úplně výjimečná zem. Na náměstí, takovém čtvercovém náměstí v San Jose, v hlavním městě, tam v neděli po nedělní mši, byla známá věhlasná promenáda, trošku podle starých španělských obyčejů, zřejmě dochovaných z doby koloniální, kde rodiče vyváděli na procházku a předváděli svoje slyšné dcery. A skutečně to byl výběr krasavic. Tolik krásných děvčat jsme neviděli snad nikde na světě pohromadě jako tam. Tam nebylo ošklivé děvče. Možná, že s těma ošklivějšíma nechodili na procházku v neděli na korzo. Ale já bych se vrátil ještě k té Africe. Zatímco si povídal, tak mě napadlo, že samozřejmě, když jsme viděli první neoblečené černošky, tak nás to samozřejmě vzrušovalo. Byli jsme normální, jak chlapi mají být. Ale bylo zajímavé, že čím déle jsme tam byli, tím přirozenější se nám zdalo, že černošky na sobě nic nemají. Tomu se člověk diví pár dní nebo nejvíc týdnu, a pak ho to přejde a zvykne si. Máme tady před sebou knížku, kde jsme viděli trpaslíky, no pygmeje přesněji řečeno, v Kongu. Jenom měli takové cancourky tady vpředu a na zadečku byl jenom zase šnůrečka a na tom vlál kousek bananového lupena. No, vzpomínám si, že v Latinské Americe, když jsme byli u lovců lebek, že tam nám dokonce hrozilo nebezpečí každému čtyřnásobné svatby, protože jsme si nějak padli do oka s lovci lebek, přijali nás velice přátelsky a když jsme odmítali tam s nimi zůstat, strašně si přáli, abychom neodjížděli, abychom tam zůstali. Když jsme tohle vysvětlili a odmítli, tak nám Ambuša, náčelník toho kmene lovců lebek, nabízel svého nejmladšího syna, Awake, abychom ho vzali s sebou a naučili, co umíme a poslali zpátky domů, jako náhražku za sebe. Všem schylovalo se ke korejské válce, napětí ve světě a najednou by se tady objevili dva cestovatelé z Československa s Indiánem.
bez dokladu, bez očkovacích vysvědčení a podobných civilizačních nesmyslů, které by Ambuša nebyl pochopil, tak jsme jenom vysvětlili, že by u nás v zimě vysvětlili jsme, co je zima, co je mráz a sníh a led, že by u nás zmrzl. Takže nakonec přišel Ambuša s závěrečným návrhem. U nich je zvykem, že muž může mít až do 4 žen, jakýkoliv počet do 4, oficiálních jako svých manželek. Tak nám nabídl každému 4, s tím, že nám postaví heu, tu bambasovou chatu, abychom u nich zůstali a žili s nimi. Tomuhle nebezpečí bylo dost těžké se vyhnout, ale prozradili jsme, že nás doma čekají ti, kteří jsou nám velice milí a že se slíbili jsme, že se jednou vrátíme. A mysleli jsme to doopravdy, jenomže těch uplynulých 21 let nám udělalo škrt přes časové rozpočty a už se toho asi nedočkáme. Škrt i přes ty 4 ženské. To taky. A Bůh ví, kde je Ambušový konec. Ale ještě jedna možná zajímavá souvislost s těmi ženami. Když jsme potom měli už připravené fotografie k publikování a hotový špígl všech tří svazků Afriky, tak to už vládla u nás tvrdá cenzura. Já si vzpomínám, že je to bylo tady nahoře na Kudlově, kousek od Zlína, nebo dneska je to součást Zlína. A tehdy jsme předložili všechny fotografie, každá musela dostávat razítko HSTD, což tedy znamenalo hlavní zpráva tiskového dohledu. To mělo takovou velice eufemistickou nálepku, ale byla to cenzura. Tak ten cenzor vzal krásnou fotografii, která měla být na obalu druhého svazku. Černoška krásná, tak jak ji skoro Pán Bůh stvořil. A teďka já si vzpomínám úplně živě, jsem říkal, to tam přece nemůže být tohleto, to by byla pornografie. A teď vzal pravítko a jel po těch ňadrech té krásné černošky a říkal, tak ještě kousek, konec, tady to musíme ušmiknout. Ale potom si samozřejmě tu krásnou celou fotografii vyžádal jako dokument a možná si to pověsil doma někde na almaru. Zatímco si muži klidně pokuřují a chodí jen nalehko, vláčí jejich ženy na zádech přímo obludné náklady kukuřice, topinambur, manioky a ostatních plodin, které tvoří podstatnou část jejich potravy. Nedivte se proto jejich veselí, když spatřili jednou muže při práci. Přimělnění sladkých brambor na mouku. Ovšem muži to udělali jen výjimečně, aby honorář za herecký výkon dostali sami místo svých žen. A nakonec museli i tuto práci dokončit ženy. Sehnat v 47. roce barevný materiál, to bylo nadlidské síly. Když jsme dojížděli z Prahy, tak jsme kromě spousty různých doporučení vezli potvrzení filiálky Kodak, s tím, že kdykoliv se někde objevíme, nezapomeňte, to bylo krátce po skončení války, kdy Evropa byla prostě vyhládla po všem, nejenom po jídle, ale i po fotografických materiálech, jak v filmech pro 16-kovou kameru. Takže se nám tu a tam podařilo koupit jednu, dvě cívečky a ty jsme si vždycky schovávali takové mimořádné záležitosti. No a to jsou tady ty pěkné fotografie, které mnozí prý studenti, anebo dokonce i děvčata, považovali za takový první náznak pornografie. Vydrželi si tu prilistovat pod lavicí ve škole, dívali se na polonahé krásné ženy a dokonce i na chlapce jednou, který taky jaksi se ukazoval v plné své mužské kráse. Tím, že Jirka byl blondák, a je dodnes blondák, dneska už je takový pěkně, jaksi mírně prošedivělý, a já byl tedy brunet, kde pak toto, to bylo prostě brunet, tak já jsem za Jirkou s oblibou chodil po latinskoamerických městech, takové tři kroky za ním. Jak arabská ženská, přesně tak, protože ty oči těch jihoamerických krasavic, a to nebylo jenom, jak Jirka říká, jenom v té Kostarice, ono jich tam bylo i v Peru, i v Bolivii a jinde, a jakmile viděli tuhle tu krásnou blondiatou hlavu, tak vždycky, Če, Rubio, ten španělský blondiák. A teď se to všecko za ním otáčelo, jak ty slunečnice úplně. A já jsem vždycky si říkal, tak vidíš, ta tebe si ani na nevšimne.
Tak vidíte, jak se už tehdy Mirek bavil na můj účet. No to nebylo na tvůj účet, to bylo, já jsem se, ale já jsem ti to přál, Jurko, já jsem ti to přál, pan, to bylo stejně nevinné. No takovou klasickou zemí, kde člověk může sledovat vliv sexu, nebo zobrazení sexu v minulosti a srovnávat se dneškem, je Indie a Nepál. Já si vzpomínám, když jsme projížděli Khajuráhem, to je něco naprosto neuvěřitelného, to je celý obrovský komplex chrámů, které vznikaly před stovkami let a na nich, na povrchu, jsou neuvěřitelná sousoší sexuálních výjevů. Nejenom teda dvojice muž a žena, tam jsou někdy to, čemu dneska říkáme group sex, v neuvěřitelných pozicích, které předpokládaly, já bych řekl, žonglérské výkony úplně. Ne to, takové to obyčejné, co je jaksi zvykem v civilizovanějších zemích. A já si vzpomínám, jsme kolem toho chodili tehdy, tak jsme pozorovali indické ženy, které nad tím prostě žasly. V Indii, jak dobře víte, je cenzura po této stránce mravnosti neobyčejně přísná. Když by si dovolil indický režisér ukázat někde prostě obnaženou ženu, tak nemůže počítat s tím, že mu to cenzura pustí. Dokonce politik se vystřihává z filmů. A teď jenom kolem toho chodili, kolem těch neuvěřitelných výjevů, chodili ženy Indky v těch krásných sárích a když jste se jim podívali do očí, tak prostě to bylo jako v extazi. Nic takového v životě neviděli. To byla vlastně taková, bych řekl, návnada nebo nabídka toho milujte se, množte se a tady máte návod. To je vlastně Káma Sutra toto. Vatsyayanova kniha, která vychází ve spoustě nákladů v nejrůznějších jazycích, tak to je přesně zobrazení v tom Khajuráhu. A druhý takový stupeň, to jsme pak viděli až v Nepálu, a to je taky zajímavé, tam jsou na těch pagodovitých chrámech ty krakorcové vzpěry, ty jsou plné dřevořezeb a znovu s těmi sexuálními výjevy, někdy až dokonce legrační, protože je to až takový naturalismus v tom nejpěknějším slova smyslu. No je zajímavý paradox, že sice v Indii zakazují filmy, třeba jak říkáš, s polibkem, s jakýmkoliv projevem sexu a přitom stejné divačky chodí jako hinduistky do chrámů, kde jsou kamenné falické symboly a tam skládají lotosové květy, složí svoji pokornou půdžu a modlí se k symbolu mužství. A hladí ho. Hladí ho. A, takže to jsou vlastně dva světy v jednom. Jsou ve zádivě rozporu, pán Bůh ví, jak si tohle věc srovnávají. Z jiného krajíce, když jsme byli u lovců lebek, jedním z úkolů ženy, velice důležitých úkolů, je udržet ticho v heji, v chatě. Protože tam žijí v neustálém nebezpečí přepadu. Nezapomeňme, že je to kmen lovců lebek, švárové. Oni si střeží okolí, vždycky je na rovném plácku, přehledném a kousek od lesa. Musí to být dost velká mítina. A stěny těch hejí jsou ze štípaného bambusu, mezi jednotlivými pláty je vždycky mezera. Takže oni ze tmy vidí z té chaty, vidí ven, co se tam děje. Ale nespoléhají jenom na oči, taky na sluch. Proto udržují v chatě za každou cenu ticho, aby slyšeli nepřítele, když se blíží. No a úkolem ženy je, když mají pejska, který má sklon štěkat, tak aby neštěkal, přiloží si ho některá žena k prsu. A kojí ho jako dítě. My jsme si tehdy, kromě těch našich normálních zavazadel, jak už jsme vyprávili, že jsme lidsky otevřeli, aby se přesvědčili, že sebou nemáme žádnou zbraň, natož pak střelnou zbraň, tak jsme sebou nosili baterku, takovou tu, říkalo se tomu daylight, čili s těmi třemi články, že až v džungli, nebo když přijete nějakého cizího prostředí, tak člověk musí být odkázán taky na to, aby viděl i tam, kde žádné světlo není. A tehdy mě napadlo,
tak si vyzkoušet tyhle ty lidi, z nich jenom jediný předtím viděl Bělocha, ty ostatní nikdy neviděli žádnou bílou tvář. Vyzkoušet, jak si, jak budou reagovat na to, že najednou se někde objeví z ničeho nic světlo. A tak jsme, tak jsem vzal tu baterku, teď jsem to zmačkl a ten Amúša najednou zbystřil, přiběhl ke mně a teď jsem objevil takové, takový záblesk, šibalský záblesk v očích. Popadl tu baterku, ještě se jenom zkusil, jak se to vypíná a zapíná, vzal mě ji z ruky a šel do toho ekinturu, jak Jirka se zmínil, do toho ženského oddělení a teď jsme za chviličku slyšeli strašné hyhňání. On prostě vzal tu baterku a teďka zmáčkl, dal si mezi nohy, zmáčkl, zhasl a sklidil obrovský jaksi údiv a hyhňání těch svých manželek. A teď, co se stalo druhý den? Přišel a tu baterku už nám nechtěl vrátit, ale aby to bylo něco za něco, tak donesl krásný kamenný falický útvar a to vlastně byla by náhražka za to, já jsem dostal od tebe baterku, která vypadá jako falus, tak za to máš tenhle ten kamenný a už si ho nechal. Háček byl v tom, jsme se pak s Jirkou tak si smáli sami do hrsti, ta baterka ti jednou zasne a budeš mít po legraci, ale tenhle ten kamenný falus, ten tady budeme mít ještě v expozici dál. Když jde o postavení ženy, tak já myslím, že dost příznačné a dost časté bývá postavení ženy úplně jiné na veřejnosti a jiné v soukromí rodiny. Klasický příklad jsme zažili třeba v Kašmíru, kde jsme bydleli na, na Dalském jezeře v houseboatu a tam je zvykem, že ke každému tomu houseboatu, kde bydlejí ti nájemci, kteří si je pronajímají, je přivázána ještě takzvaná kitchen boat, kuchyňská loď. To je pramice, na které žije rodina, majitel nebo těch, kteří obsluhují hosty v tom houseboatu. A samozřejmě, že John Cotru, což byl majitel toho našeho houseboatu, vystupoval jako suverénní muž a dokonce nedovoloval ani, aby se, abychom příliš viděli jeho ženy a dcery. Jeho syna samozřejmě ano, ale ženské, ženská část rodiny, ta byla skoro tabu. Ale samozřejmě ty lidi byli vedle sebe, takže i když jsme neviděli, slyšeli jsme. A to jsme velice často slyšeli ženské hlasy, pánovité, rozkazovačné, peskující a pokorný John Cotru poslouchal jako puťka. Takže na veřejnosti to byl pán rodiny. A to, se, to je snad přijatá hra, na kterou se místní lidé nepozastaví, ale je to dost legrace, když to vnímá člověk ze střední Evropy. Ale co mu to připomene z domova. No ještě, teď si vzpomínám, pokud jde o ty postavení ženy, je to trošičku z jiného jaksi soudku, ale souvisí to s tím. A opět v Indii. Si vzpomínám, když jsme se seznámili s profesorem Chastrym v Indii, to byl takový zajímavý profesor středoškolský, který vyučoval některé členy naší tehdejší ambasády sanskrtu a hinštině. Když jsme se pana profesora Chastryho ptali, kolik má dětí, tak řekl 2. A pak jsme se vrátili do Dillí a on nás pozval domů. Byla to taková chalupa, velice chudobná na to, že to byl pan profesor, hliněná podlaha, přijela nás jeho manželka, taková stejně kudička, tenunka, jako byl on. A teď jsme viděli tam hejna děcek a říkali jsme, kdo to je? On říkal, to jsou moje děti. Jsme řekli, vždyť jste říkal, že máte 2 děti. On říkal, no, u nás holky se nepočítají. Tam bylo asi 6 nebo 7 děcek, kromě těch 2 chlapců, takže to je taky jaksi obrázek postavení ženy už od dětství, kde prostě holka je něco, co jaksi do té rodiny buď nepatří, nebo co je méně cenné, nebo co jaksi to, co nepočítá. My jsme nad tím žasli, říkali jsme, jak je to možné. Říkáte, že máte 2 děti a teď jich tam bylo 7 nebo 8. Kluci se počítají. Shrnovat poznatky o životě žen, o jejich postavení ve společnosti
globálně to nejde. Na Ceyloně například jsme byli přijati paní předsedkyní vlády Bandera Najkovou. Bylo to krásné, vlídné přijetí v žádném paláci, přestože paní Bandera Najkova pocházela z jednoho z nejstarších knížecích rodů na Ceyloně. Tam nebylo zvykem, že by se šlechta způsobem života nějak drasticky odlišovala od normálních lidí. Přijal nás v rodině ve staré rodinné vile, Temple Trees to bylo. Její synek tam roloval ještě koberec, si spomíná, ještě hrál si tam. Nestačili dokončit ranní úklid, pak nám paní Bandaráková nalila čaj a povídali jsme si jako dobří sousedi. Bez protokolu. Takže to je protipol tomu, co jsme si říkali o ženách v téhle oblasti světa předtím. Jistě před 50 lety bylo nemyslitelné, že by se stala předsedkyní vlády v Pákistánu žena. Mirek se zmiňoval o trpasličích děvčatech v pralese Ituri. Když jsme tam byli my, tak utekli před námi na stromy a když jsme je upokojili a vrátili se, tak jediné, po čem toužili, byla sůl, kterou jsme jim nasypali do dlaní a s velkou rozkoší ji blízeli a zakusovali cigaretama, které rozvíkali a polikali s tou solí. Dneska je světovým hnutím turistickým tak zkomercializovaná tahle oblast pralesa, že tam si necvaknete obrázek, dokud jim nedáte dolar. A pod tuhle cenu nejdou, tu mají smlouvu stanovenou. Jsou samozřejmě oblečení, nosí potištěná americká trička a šortky. Je to jakoby jiný kmen, než býval před půl stoletím. Takže kdybyste se nás zeptali, co se stalo s vývojem postavení ženy ve společnosti za těch 50 let ve světě, kde jsme pobývali, tak odpověď neznáme a už se skoro bojíme dopídit se odpovědi na tuhle otázku, protože třeba ta Afrika nebo Latinská Amerika, jak jsme ji poznávali my, ta patřila ještě tomu světu snů cestovatelských. To vonělo holubovou dobou. V té době, kdy my jsme třeba projížděli Afrikou, probíhal teprve proces dekolonizace. To, co se odehrálo od té doby do dneška, to je přibližně stejná doba jako od holubových časů do našeho prvního startu. V té době od holuba k nám, k našim počátkům, se toho tak moc nestalo. O to víc se stalo zřejmě za tu dobu od našeho prvního startu do dneška. A kdybyste se nás zeptali, jestli bychom si přáli projet po vlastních stopách znovu Afrikou, tak bychom si oba řekli velice rezolutní ne. Jednak protože bychom měli větší strach, než jsme měli tenkrát. Afrika tenkrát byla mnohem bezpečnější kontinent než dneska. A myslím, že tohle samo o sobě by stačilo k tomu, abychom se dívali na Afriku raději přes sdělovací prostředky než přímo.